Takže tohle review na MX Anywhere 2. Tohle video by mělo mít dvě části. První bude takové to klasické review a druhé porovnáme obě myši. Počkat, já jsem vlastně ještě neřekl, s čím to budeme porovnávat. Budeme to porovnávat s jím větším bratrem MX Masterem. Tohle by bylo k úvodu asi vše. Let's do this shit! Když k vám dorazí relativně hezkém a spadnutím vzorem obalu, kromě hledavce, dostanete i micro USB kabel na nabíjení a unifying receiver. Ale ten tak úplně nepotřebujete, protože se k myši můžete připojit i pomocí Bluetooth. Tohle je už druhá myš z řady MX Anywhere. Jejím předchůdcem, to byste neuhodli, byla MX Anywhere. Co se specifikací týče, má to laserový senzor Dark Field s citlivostí 1600 dpi. Má na sobě pět tlačítek, dopředu a vzad, pravobok a levobok, a tohle tlačítko, které absolutně nevím, jak pojmenovat. Každé tlačítko však můžete softwarově upravit, až teda na pravé a levé, ale k softwaru až později. Je relativně ergonomická, avšak pro mě trošku malá, ale já mám velké ruce, a nejenom ruce. Teoreticky by ji mohli používat i leváci, protože je symetrická, avšak se můžete rozloučit s tím, že se vrátíte o stránku předtím. Dosah je na tom celkem dobrý, okolo 8 metrů, avšak Logitech uvádí až 10. A podobně na tom i ta baterie. Naše myš vydržela až 46 dní, avšak Logitech uvádí až 2 měsíce. Kdybyste se náhodou nějakým záhadným způsobem dostali dovnitř, najdete zde litium polymerovou baterii. Tyto baterie mají oproti litium iontovým asi 3x větší životnost. Takže strach, že vám po roce začala myš umírat za hodinu, nehrozí. Teda snad. Scrollovací kolečko naklápět do stran, jako horizontal scroll. Ale můžete ho přeprogramovat třeba na kopírovat vložit. Je zde zahrnutá i takzvaná funkce hyperscroll nebo freescroll, nebo jak se to vlastně jmenuje, nebo freescoot, já nevím. Funkci aktivujete zmáčknutím kolečka. Ale mimochodem zní to, jak kdybyste někomu lámali páteř. Tahle funkce se vážně hodí, když chcete scrollovat dlouhé dokumenty, nebo když chcete zabít 10 minut. Takže někdy od října roku 2016 si můžete koupit MX Anywhere 2 a vlastně MX Master ve více barevných provedení. Takže mají tu klasickou, potom nově přidaná je Stone, což je taková bílo... kamena... překvapivě. Potom ještě Navy varianta, to je úžasné říct, což je vlastně námořnická modrá, taková ta tmavě modrá. Co se softwaru týče, je to Logitech Options. Software se hodil celkem dobrý, ale myslím, že ty novější aktualizace ho udělali horší, než byl předtím. Až teda na to, že dřív se vám ukazovala MX Anywhere jako MX Master, což bylo taky celkem vtipné. Každopádně tohle už opravili a tam si můžete nastavit věci, jako je senzitivita scrollu, nebo kolik řádků budete scrollovat. Můžete tam právě přeprogramovat ty tlačítka, že třeba chcete místo těch šipek tam a zpátky, tam budete mít, já nevím, copy-paste nebo zapnout Photoshop. Můžete tam dát cokoliv, co chcete prakticky. Skoro. Nějaké klávesové skrty si tam dají dát, otevírat programy to umí. Tady se můžete tak podívat. Když si otevřeme Logitech Options software, můžeme vidět, že mám tady připojené zrovna obě myši, jak MX Anywhere, tak MX Master. Ale pro vás to bude stavovat MX Anywhere. Vidíte, můžete si k němu přidělat více zařízení. K tomu jednomu Unifying by mělo jít až 10 zařízení připojit. A když se podíváme, tak rozklikneme a vůbec se na to rozklikne. Tady máte třeba ještě záložku Point and Scroll. Tady si můžeme nastavit vlastně, jak rychle se bude pohybovat náš kurzor. Tady máme nějaké Smooth Scrolling, což je právě tady toto, čím si můžete přepnout tady. To je smooth scrolling. A scroll view direction si můžete vybrat, jestli třeba takto byste chtěli scrollovat dolů, chápete, prostě obrátit to. A teď si můžeme tady podívat, že tady si můžete přenastavit na skoro co chcete. Třeba když to posunete tak doleva, tak si otevřete kalkulačku nebo cokoliv, jo. Jsou s tím neomezené možnosti skoro, tak bych řekl. Stejné tady s těma to forward and back buttonama. Zajímavé slovo. To je asi první věc, co byste měli udělat, když si koupíte hledavce, tak právě nainstalovat tady ten Option software. Takže teď se podíváme na nějaké rozložení, na které jsem přišel a přijde mi tak asi nejpohodlnější. Takže jaké je moje rozložení na téhle myši? Mám na tomto tlačítku mám klasický pravý tak tady mám klasické levé tlačítko, to se prý hodí ho mít tady. A tady mám pravé tlačítko, to je taková, ale dělám si z vás prdel. Na tomto mám, na tom naklápění toho prostředního kolečka, tak mám horizontální scroll, takže klasicky doleva a doprava.
Na tomto tlačítku tak mám nastavený takzvaný middle button, což je u normální myši to máte, když stisknete kolečko myši. Avšak tady by vám z toho právě přepadlo do toho free scrollu, tak to mám tady na tomto. Jelikož původně je to gesture button, tak jsem si říkal, že bych ho mohl někam dát. A jelikož nepoužíváte tlačítko dopředu zas tak moc často nebo skoro vůbec, tak jsem si ho právě dal na gesture button a tlačítko zpět zůstalo klasický tlačítko zpět. Zas to myš nemám tak dlouho, abych ji úplně perfektně si vyladil, ale mail tak to vyhovuje. Tak vidíte v druhé části tohle videa, kdy si porovnáme MX Anywhere 2 s MX Masterem. Udává se to, že je to její větší bratr, takže jak můžete vidět, je mnohem větší a pro mě třeba lepší, bych řekl. Já mám relativně velké ruce, takže pro mě je lepší tady tahle. A jelikož sedím celkem často u počítače a nepotřebuji zase tak moc cestovat, což je s touto určitě lepší, tak nepotřebuji tak malou, ale jakože tahle je těžší než MX Anywhere. Jak vidíte, je trošku ergonomičtější a má větší prohnutí a tahle už rozhodně není pro leváky. Můžete vidět, že tam prostě no way, ale dají se prohodit ty tlačítka, jo, furt. Na rozdíl MX Anywhere byste mohli používat i jako leváci, jak už jsem říkal. A ty tlačítka některým lidem vyhovují víc, tady tento styl tlačítek, oproti takto. Každopádně já bych řekl, že mě to na stejnou třeba tyhle vůbec nevadí na to, jak jsou malé, tak se celkem lehce dají stlačit. Co se ještě udává dobré na této myši, tak že má, tak jak vidíte, horizontální kolečko. Teď si právě přibližuju něco na ploše. A horizontální kolečko jakože dobré, tady je to vyřešené právě tím, že se dá naklápět do stran. Což je dobré, že tady toto můžete nastavit třeba právě na kopírovat, vložit, ale tady to horizontální kolečko můžete akorát nastavit senzitivitu toho, nebo ho obrátit. Co je ještě na tomto dobré, takže tohle má 7 tlačítek a tohle má jenom 5, co vím. Tady máte ještě navíc právě tady tohle, což vám si můžete zase na co chcete předělat. Je to v základu je to jako gesture button. Můžete tam udělat právě různé gesta, právě na Windows 10 s tím funguje relativně dobře. Co ještě rozdíl tady u těch myší, tak je právě to jejich kolečko. Tady jak vidíte, tak já to mám nastavené jakože relativně citlivé, že slyšíte, tady to pořád dělá takový ten ratcheting zvuk. Když to roztočím víc, tak to funguje plynule. A u tohoto to tak není, tady prostě budete, tady není ten smart shift, tady musíte zmáčknout. A jak už jsem zmiňoval, ten zvuk není vůbec příjemný. Vůbec. Tak to je asi pro porovnání vše. A takže podle toho to můžete usoudit, že nejlepší bude tahle myš asi k notebooku a určitě se taky bude hodit k notebooku. Takže když to tak nějak zhrneme, myš je vážně dobrá, ale v tamtom kole vám běhat nebude. Takže teď před námi stojí velká otázka. A to jestli se vyplatí za těch 1900 českých korun, dejme tomu plus minus. No já bych řekl, že ano, ale pokud ji nepotřebujete tak často přenášet nebo cestovat, rozhodně bych přemýšlel trošku utratit víc a koupit si MX Master, protože ty nějaké přidané features se rozhodně vyplatí. A to se vyplatí. Takže dámy a pánové, doufám, že se vám tady toto video líbilo, pokud ano, tak už nezapomeňte dát like. Určitě se podívejte na moji facebookovou stránku a zkuste tak se taky podívat na můj Instagram. Vůbec nic tam nepoustuju, ale nedělám si prdel, občas tam něco poustu, jo? Jakože zas tak neaktivní na tom nejsem. Takže pokud vás tohle video bavilo, rád bych vás tak nějak přesměroval na review na MX Master, které jsem dělal, je trošku udělané jiným stylem. Rozhodně bych vám doporučil, jsou tam zajímavé informace. To by bylo všechno, takže se mějte a... A zase možný hlas musím navodit. Awesome! Takže strašně vám po roce začala myš umírat za hodinu, nehrozí. Teda snad. A mrtvá myš! Takže od října roku 2016 si můžete koupit. Tyhle tam bude už ve failech, já už to vidím na konci videa. Po toho, já si sundám, si můžu se na to už konečně tady tohle. To je vedro jak prase tady v tomto. Na vás praží ty dvě světla.